Jsem si taky nemohl jako... Kde zase? Jo, utočíme tady. Jsem si taky mohl vybrat spojence, které má víc jak 20 IQ, nebo... Puste to. Co? To je opravené, je to opravený všechno, všechno je to upgradeovaný. My můžeme mít jenom 20 flotilu, což je docela pech. Admirálové, Ušimisako a Mikinek. Co máš ty? Ship hull point a weapon damage. A ty máš FTL. Hele, převelíme křižník pod, pod správu admirála Ušimisako. Neb jeho bonusy jsou poměrně výhodnější. A přesuneme tyto tři flotily, protože nemůžeme spojit v jednu. Ne, počkej, můžeme? Nemůžeme. Ne, nemůžeme, přebývá to. To je jedno, necháme takhle. A přesuneme je zatím na Riblor a pak uvidíme dál, kam se dostanou. Nevím, co dělá ta jeho flotila, ta se možná vrací zpátky. Na tu trojkovou rychlost to teda nějak seká. Tak, to jsme dobili, pojďme dobít i tohle. No, počkejte, vy se spojte teda. To by bylo asi záhodno. Tak, mírová dohoda. Jo, to jsou Mekonas a Evandry, ok, to si klidně dohodujte. Nemají tam vůbec žádné bugy, no. Ani nevím, jestli při prvním výstřelu se zhroutila hra, ale s těma číslami mi to bylo už jedno, protože tak velkou armádu jsem nebyl schopen postavit, no. Nebude to na Igarii zrujnovaný. Tam se vůbec nedostali na hlavní planetu. Tam byla federační flotila, takže tam to bylo v klidu. 14 korvet, dobrý. Han nakonec poslali migrační a Vabianu a ti souhlasili. OK, si souhlaste. Se to nějak... Oni se nestihli spojit, sakra, okej. Okay. Stejte tady, že si spojíte. Rivalita, Gvesibor, Meko, nás. Tady útočíme, cool. Co to je? Defenzní pakt, Gvesibor, Han a neagres... Diri, okej, okay. Zajímavé. Tak, naše flotily dorazily na Riblor. Proč se tak trhá, ty kráso? To se nikdy takhle netrhalo, ta hra. Starbase capacity, cool. Habitability, leader lifespan, hoši, chcete žít věčně. A i když claim influence a war exhaustion gain by byly docela dobrý, hele. Dobrá, máme tady něco jako fajn pro naše hraní, aby to byla sranda. A abyste žili déle. A nebo tady máme něco, co by skutečně jako dávalo smysl pro nás teďka. No jo, no. Tak, pojďme dál. Nějak se to seká, ty bláho. Ale to je o toho novýho peče, jako, to je fakt... FPS lítá je prostě sem tam, to je neskutečný. Děkuji mnohokrát. Habitability? Michal tady, možnost C. A vypršelo nám z Evandry, okej. Okay. 20 energy kreditů, to můžeme poslat znova. To mě asi úplně netrápí. Kde máme? Jo, my s těma nemáme příliš dobré vztahy. Dejte to... Ale co, už dejte to na 20 let.
Jop. Pryč! Ústup! Šú, to bylo těsný. Sem. Vy zůstaňte tady a spojte se. Ještě mi tady posílá nějaký stále. Ne, pojďte sem. Okej. Pozdě drizde, no jo, no. Hold. Sto nedal. Ajajaj. Máme pomalé podsvětelné pohony. Motory. Martin Hampel, 1996, vítej, díky za follow, vítej. Tak doufám, že si prvé smosne na té stanici. Začíná mě opravdu silně štvát to sekání, teda. Nevím čím to, ale... Spojte síly. A tady bude surprise. Madafaka. Můžeme? No můžeme, sakra. Admirála, no hned. FTL, ship upkeep, to mě asi ne to. Leader upkeep, ship, ne. Dáme tohle, to má jediný bojový nějaký, řekněme, uplatnění. Sožak, Vesibor, Research Agreement, Broken. Výborně. Co je tohle, to proposal, Dirik, Vesibor nějak obchoduje, počkej, hele, to nejsou, oni si myslejí, že to jsme my určitě, Diri, protože s náma dali tu smlouvu komerční a od určitý chvíle začali všechno hlásit, dávat k Vesiboru, jenže oni si neuvědomujou, že tohle nejsme my. Tohle jsme my. Kvesibor? My. Kvesibor? My. To je úplně... Úplně někdo jiný. Sakra. Koukám, že bys měl udělat nějakou pořádnou flotilu, no já bych měl hlavně udělat to, abychom mohli mít víc lodí ve flotile, což teďka nemůžu úplně. Takže... To mě brzdí, ale tady máme federační flotilku, hele. Oni až sem přiletějí, tak budou překvapeni. Budeme donatovat, to je krásná cena. To víš, že jo. Tak, 2300, ta jeho flotila měla kolik? 2000 fuč. Ne, tady jsou. 2300, sakra, jsou stejně silní jako my. Nevadí, nám tady ale přicházejí další posily. Na Vailu máme nezaměstnané, to je nemilé. Jak je tady housing? Housing tady ujde. Jídlo začíná lehoulince docházet, tak uděláme nějakou farmu. A tady navíc máme... Ale to není jenom pro farmáře, to je... Worker prostě, okej. Okay. Takže to je v pohodě. 2300, jo. Ej, někdo nám umřel! Kdo pak to byl? Pište své tipy. Já si jdu odskočit. Pište své tipy, kdo pak skapal, kdo pak natáhl bačkory. A schválně uvidíme, kdo to bude. Já jsem za chvilku zpátky. Acer myslí, že... Teda, Acer nemyslí, možná už. LG myslí, že Acer. Infer, že Kuba. Apophis, že Kuba. Michal, Kuba. Výzkum na planetě, asi prášky. Jo, vidíš to, nechybí výzkum, takže tady byla ložená nápověda dokonce.
No, Acer to nebyl. To vám teda, pokud to je engineering, nebo physics teda evidentně, a protože to hnědý nebo oranžový, když je to to. Protože Acer je na Bihamu. Acer je živ a zdrav. Acer je živ a zdrav. Ha, jo. A avabianská flotila teďka 2800 a igerianská flotila jde do háje. Výborně. Víte co? Shit, jaká je tady síla. Ještě než teda se spustíme, to nevíme. Do prkínka. Jedle a Mikinek. Vy dva... pojedete na Ocheron. Ushimisako však pojede zpátky na Zed. Dlouhá to cesta zpátky na Zed. Takže kdo pak nám zemřel? No, nebyl to ani Kuba Šmykal. Protože ten stále vládne na Zedu a dalších planetách. A byl to? Ne. Byl to Gerhard Roth. Gerhard Roth zemřel. Acer. Gerhard Roth zemřel, takže RIP. Ani nevím, kolik mu bylo, to jsem se nepodíval. Sakra, shit. Musíme najmout nového vědce, ale ten nebyl zas tak starý. Kam to je? Na fyziku. Tak tady nic na fyziku nemáme, ty bláho. Takže to je asi úplně jedno, takže toho nejmladšího vezmeme. Takže tenhle ten. Respektive máme někoho. Nemáme. Dobrá, koho bychom mohli... A to je jedno, necháme to takhle být. Dobrá, a máme teda volného jednoho vědce. Kdo by chtěl být naším novým mladíkem? To je mimino v podstatě ještě. Máme tady nějakého zájemce o tohle mimino. Mladík to byl. Jí. Já, Apophis, OK. Děláme Apophis, tak. Tak vítej. A koukej zkoumat, sakra, jsme ve válce. Koukej sakra zkoumat. Potřebujeme tyhle ty věže. Ať je to cokoliv. No a shit. Tady ta flotila skape za chvilku. Jep. Tady se nic neděje dole, dobře, v pořádku, tak to musí být. A jo. By mě zajímalo, kam jdou tihle. Kromě toho, že tady útočí na stanici. Můžu jít dál na nás, anebo zpět. Teď jak uvažuji, já byl první mrtvý vědec. Je to možný, já nevím. Jedle byl docela rychle mrtvej při první bojový misi. Nadšeně zautočil se svou korvetou proti nepřátelům a šťastný zásah raketou ho stál život. Takže jo. Akorát ty flotily dorazily odděleně, což jsem nechtěl. Takže se pánové spojte a zautočte na tu stanici. What is this? High war exhaustion, ok. To je blbé. Když bude nucený mír, co se stane? Nucený mír je jako status quo, anebo surrender? Není jako surrender, že jo? To je status quo? To už jsem měl minule. Za Human Stellar Republic. No, zemřel vědec fyziky. Jo. Nazdar, vítej zpět Azraeli. Tohle dobijeme. To by mělo být v klidu. Jo, to je tady, ok. Rivalita. A jo, útočej na nás. Oni si neuvědomili, ale že tady číhá naše federační flotila. O síle 2500, 2600 oprava. A my na ně zautočíme. Attacking enemy vessels.
No, otázka je, jakou Igariad má sílu, protože to jsou jeho lodě. Takže dost možný, že taky prohrajeme. Je velice možný. Nucený mír je tuším White Peace. Takže se nic nemění, když bude White Peace, jo? Nebo... Výborně, to jsme dobili beze ztrát. Vy se tady... Počkej. Jak war declared? Jo. Co? Proč si tady nemůžeme opravit? Protože jsme to dobili zpátky. Ne, ono vlastně trvá nějakou dobu, než se to zase jakoby dostane na naše, pod naše. Pojďte sem. Pojďte to dobít i z téhle strany. A kdo co komu vyhlásil válku? Diri a Kolaktora. OK, tak si to si hlašte, jak chcete. Já se chci kochat tady. Výborně, vedeme. Nazdar uši, vítej. Status quo, jo. OK. No to byl v Human Stellar. Zase kochal, že jo, pane doktor? Zase to hraje dvakrát a zase nemám ponětí, ale proč, každopádně děkuju. Ten nemá hrát dva. Ten nemá důvod, proč to... Ne, ty, já dneska nevím, dneska je to celý nějaký rozbitý. Ten... Ty všechny upozornění a všechno. Teď to nepůjde Azrael, tam je cooldown. A bacha, stojí to 100 bodíků. Tohle vypadá nadějně. Budou to teda těžké ztráty, protože oni tady mají křižník. To bude hodně natěsno, ale... Jo, oni mají dva křižníky. Ale oni se stáhnou, protože ty naše korvety to tady... Yes! Kolik jsme přišli? Jenom o 4 korvety! Jsme přišli o 4 korvety. Oni přišli o 13 korvet. A o jeden křižník. Jej! Okamžitě se běžte spravit. Tak. A tahle ta bitva Toroval, to jsme zvítězili. Tak. Cool. By bylo dobré dobít zpátky tu červí díru. Jenže on tam má silnou stanici. Poměrně jo. A posílá další flotilu. Kůrník šopa. Bych docela rád dobil tu Higmu zpátky, ale to je takový sem tam. By bylo docela hnus, kdyby se schoval na veze tady. Kdyby zel na Vegu a pak zase... To by bylo docela hnus. Pojedeme sem prvé. Můžeme to dobít. Vyčistíme to od té zhoubný houby. Výborně, kdo pak nám to doskoumal něco. No, nově umístěný vědec Apophis dokončil výzkum. Tak, a my můžeme vyzkoumat stabilizaci, to je zajímavé, stabilizace červích děr. Tak to si vezmu, hele, to je rare. Apophis, teď je na tobě, máš před sebou velký vědecký projekt, jakožto nejmladší vědec v historii z Darianské církve, zkoumáš jeden z nejzásadnějších projektů současné vědecké obce. Tak doufám, že to nespatkváš, nebo tě vyhodíme přetlakovou komorou. Měli 3 křižníky, dokonce, no. Dokonce 3. A jeden jsme zničili. A jo, Kochal aktivoval dříve uši, jo. Tam, kde jsou ty houby, nebyl tam dříve jiný kruh? To nevím. Zkus konečně zaplatit té frakci. Nech zautočí na nepřátelo. To jsem minule chtěl, ale oni byli busy. Oni nebyli. Zkusíme to znova, jestli to půjde. Oni byli vyčerpaní. Co nám můžete nabídnout? Orbital Trash Dispenser. Technologie. Tam myslím, že máme lepší bombardování planet. Pokud se nepletu. Proč ne za 300?
cool, dík, ale ty křižníky by byly lepší minule, co jste mi. Jo, to je ono. Jo, ono to je rare, au. No, ono to přidává, ne, zapauzuj to, přidává to plus 25 orbital, jo, jo, to je dobrý. Když se to bojuje. Jo, tady na stanici, cool. Tak, dobrá připomínka, podíváme se, jestli můžeme. To jsou oni. Na sožagy bychom je poslali. Sožak Hive. 3000. A škoda, že to neuvidíme, ale. To nám toto dneska ale umírá nějak. To nám to tady ale dneska nějak umírá. Má víra a podpora z houpacího křesla při sledování televize na Zedy zachránila naše lodi. Sice jsou pocuchaný, ale... Je to vědec, je to výzkumník, zase výzkum, ano, zase výzkum teda, takže ty, co nejsou ve výzkumu, ty se nemusí bát. Co to zkoumal? Society, sakra, kdo tam byl, Society. Skabon, Jirka Skabon, nám zemřel, kolik ti bylo? 106 let, to je slušný věk, požehnaný věk. Požehnaný věk a my naverbujeme nového vědce. A leader cost a upkeep. To není špatný, ale dáme biology. To bude lepší. 38. Ty vole, 30 letej. Olele, to by byl ještě mladší než Apophis. A dáme tohle, protože má society k tomu. Tak. A nep máme nového vědce, tak si můžete... Vy, kteří ještě nikoho nemáte, tak můžete být tímto vědcem. Má někdo zájem? Má někdo zájem být tímto mladým 38letým vědcem? 137. Hele, Acer má 2,4% šanci, že zemře. A Kuba má zatím 1,4%. Samá mláďata, no to teda. Věci dnes nějak umírají, ale no jo, jsou to dětci, no. Všude mladíci. Nikdo nemá zájem. Jestliže nikdo nemá zájem, tak se bude moct někdo reinkarnovat z předchozích našich vědců, vůdců, lídrů. LG tady měl zájem. Může být LG. Klidně, jestliže nikdo nechce. Jsi tady LG ještě? Admirál taky není pojmenovaný. Jo, ten nový admirál, víte to, tak ještě admirál. LG, dobře. Drizde, ty jsi byl minule vědec, ne? Nebo co jsi byl? Tak LG se přihlásil tady. Řekněme. Smůla. A... Ušimisako, ano, žiješ, statečně velíš naší flotile. A takže Drist jakožto jeho potomek, Drist 2, se rozhodl nevydat v otcových šlépějích a pokračovat ve vědecké kariéře. Neviděl budoucnost v Akademii věd na Zedy a rozhodl se, že to zkusí ve federačním loďstvu, nebo letectvu, jak se tomu říká ve vesmíru, loďstvo nebo letectvo, to je jedno. Každopádně se stal členem, se stal admirálem a velitelem federační flotily, která má strašně debilní jméno, jo, a já jsem si od minula nepřipravil, jo, Holyhammer, svaté kladivo, to je jedna, a tahle ta by se mohla jmenovat... Jak by se mohla, hele, zkuste na to přijít vy nějak nábožensky pojmenovaná flotila, které velí Drist 2. Úspěšně porazila jednu flotilu a druhá se míří znova. A to je pocuchána docela slušně. Musíš Drizde rychle opravit své lodě,
a pustit se zpátky do boje, protože je to tu nelítostné a neúprostné. Pojďte, pánové, jedle, mikinku, tady máme čerstvou flotilu, na které si můžeme smlsnout. Vypadá to, že avabianská flotila ale nikam nepostupuje, takže uši Misako se svou flotilou. Jo, vidíte to, já zrovna tu flotilu s křižníkem se poslal bránit Zedy, no to nevadí. Nejlepšího admirála našeho. Ale můžeme si vybrat tradici, výborně. Z tradice... Buď to zde, Empire Trade Value plus 10%, to by byl slušný boost v penězích teda. Nebo... Vybereme Shipbuild Cost a Shipbuild Speed. Nebo Starbase Damage Increased a Starbase Upgrade Cost. To není špatný, hele, Damage a Upgrade Cost. Takže buď to zrychlíme a zlevníme stavbu lodí. Zvýšíme damage našich stanic a snížíme cenu jejich vylepšení. A nebo zvedneme hodnotu našeho obchodu o 10%. Co to bude? Co to bude válečná rada? Podpoříme loďstvo, stanice či obchod? Tady jsou další dvě možnosti, ale ty jsou teďka podle mě irrelevantní, takže... Loďstvo, stanice či obchod? Holy Fist, božský drost, máme Holy Fist, máme všechny svatý, flotily budou svaté, stanice, loďstvo, myslím, že loďstvo vyhrálo na plné čáře, loďstvo podpořeno, tak a naše flotila teda se bude jmenovat Holy Fist, a asi bych to dal, že všechny se budou jmenovat Holy, já jsem lodní počítač, IQ 5000, Holy Fist, máme Holy Hammer, Holy Fist, tak bude pak něco jiného. To jsou federační flotily zatím. Jak to vypadá mimochodem tady? Nevím, se nedozvíme asi. Vy se vrátíte zpátky na Biham. Jo, sem se ukryly igarianský síly, které se stáhly z Alpha Hydry. Hlavně ne Holy Shit. Holy shit. Jo, platformy, vidíš to? Tady nám to všechno zničili. Tady rozhodně vystavíme nějaké. Já bych možná nakoupil, jak vypadá cena Aloise. To se asi nevyplatí. 2700 energy kreditů za 250 Aloise. Za to nepostavíme jednu stanici, jako. To je strašně nákladný. Kurňa. Kde jsem vzal ty moc? Vlastně já je můžu taky nakupovat. Ty kráso. Počkej, tak to můžeme dát monthly trade, to můžeme vyupgradeovat ty budovy. Protože ona údržba těch upgradeovaných budov stojí ty krystaly. A já je nemám, že jo, jakoby na údržbu. Ale můžeme dát měsíční ten obchod. A tím, počkej, měsíční obchod, je to měsíční obchod? Buy? Krystaly? No jasně. Ok. Jo. Nakupuj to měsíčně? Jo, vidíš, to taky fakt, to bychom mohli. Já na to měsíční zapomínám úplně. Tak, buy, tohle, amount, já nevím, max buy price, já nevím, která je. To je tohle, co asi? To mě bude stát energy kredity, takže mě to bude stát 57, jo, je to tak, co? The sell, aha, jo, 100, aha, shit. Ale jo, proč ne? Jo, dobře, už je to tam, už se to spustilo, prodej. Holy Fist tam tady sedí.
Tebe stáhnu sem, protože ty mi tady vadíš totálně. Tak, vy se spojte. A musíme porazit ještě tuhle flotilu. Tak. River je tady. Jak vypadá ten výzkum? Chytá mě levá plíce. A výzkum vypadá... Skoro v půlce LG. Je. No, je tam nový, no, na akademii. Hold, snaží se, seč mu síly stačí. Veškeré jeho znalosti. Jakou máš šanci, že umřeš? 1,6, to je dobrý, hele. Vem si tady Acer, ten má 2,6, že umře. Okej. Okay. Jenom dva? Kolik má tvoje rasa plic? jo, kolik má? Dvě, jo, takhle. Máme dvě plíce. My jsme v celku ličtí. Tak, tady bacha, aby nás neskřípli. Jo, my se tady spojili. To už bude docela jako... To už bude 1700 a my máme... Furt chrlí tu federační flotilu, ale zapomíná na svoji flotilu. Tady vypadá, že avabiáni nepokračujou. To probíhá... Ne. Zde. Jop, přesouvají se k nám. Ty znetka zdrhli, pojďte zničit. Přestaňte bojovat s tou stanicí. Čelej, co to je? To je nějaký křižník. Co to je? Křižník? Jo, křižník. Pocucha. Jo, zachytili jsme ho. Yes. Flotila ho opustila. Dva křižníky, OK. Aspoň jeden bychom mohli zničit. Oba dva jsme zničili. Rivalita hánů. To není dobrý, pánové, by se neměli být rivalové. Nepřišli jsme ani o jednu loď. To je nádherný. Pojďme jim zničit tady vstup. Vstup do toho. Vstup do červí díry. To znamená, to budeme bránit. Seč nám síly budou stačit. Proč tahle ta lodička nás furt následuje? Jaká je tady vůbec síla té stanice, sakra jsem se nepodělal 13, to bychom měli v klidu dát, no v klidu. Jo, akorát tohle sem jede, to je docela problém. Shit. Protože tahle loď nás furt sleduje. Jo, protože, aha, ok. 32, protože tam nevleze. Nechci disband. Tuhle rozhodně nechci. Ono má fleet maximálně 30... Ne, nemá fleet... Ten military... On nemá omezení na flotilu. Co? Kde to je? To je tady vždycky, že jo, omezení na flotilu. A on nemá. Ale proč se ho... Vole, drží ten... pitomej parchant jeden, který se s ním nechce spojit. Kde ta flotila tady? Oni nejsou vůbec opravený, ale ty lodě. Co jste tam dělali? Takovou dobu. No tak tohle... No to ještě zvládneme snad, ale... Tohle nezvládneme. To musíme... To bude blbé. Jo, tohle nezvládneme. Jedle! My dobijeme, my zničíme tu flotilu, ale nezničíme... Už jsou tady. Navrhuji ústup. Navrhuji taktický ústup, protože
Tu stanici nedobijeme už s tímhle, co máme. A úplně to není ideální. Takže otázka, zdali chcete Jedle a Mikinek bojovat do posledního, do poslední lodě, anebo zdali budete bojovat i někdy jindy. Nebuď srab, Jedle bojí za nás. Připomínám, že už je to druhá Jedleho postava. Myslím, že zavelíme na ústup. Shit, bude trvat, než se nám to... Ale přišli jsme jenom o 3 korvety. Zničili jsme jeden křižník, ty jejich křižníky jsou docela slabý, hele. 4 korvety, výborně. Akorát nevím, kam oni se přesunou. To tady nezjistím už pak. To nevadí, na zedy, ale tím pádem... Jo, počkej. Ty taky, tak. Na zedy začne výstavba nových lodí, ale v tom případě... Už můžeme stavět zde? Ano. Jo, já myslím, že to pošle v obě a ono to poslá jenom jednu, co tam byla. Mírová nabídka. Status quo. To je dobrý, ne? Útočníci získají kandaury. Což jak Hive? Riak. Kandaury. Kde jsou Riak a kandaury? Je tohle. Oh, to není dobrý, ale... Pro našeho spojence to není dobrý, pro nás je to v pohodě, protože my získáme Heaven's Gate, my získáme to, co jsme si naklejmovali. Heaven's Gate, Spicu, Tajastedore a Četrus, pravděpodobně. Ale my přijdeme o kontrolu nad tou červí dírou. Ha, ha, ha. Ah!